Druhou neděli v měsíci září ožilo prostranství před kostelem ve Tvrdonicích velkou slávou. Na tento datum totiž připadá výročí vysvěcení tamního chrámu. Farní odpoledne nabídlo svátostné požehnání a posezení s cymbálovou muzikou. Dnes v Tvrdonicích slavíme slavnost posvěcení našeho kostela. Ten byl posvěcen právě 7. září roku 1941 a podařilo se nám domluvit právě ve spolupráci tady s naší obcí s panem starostou, že bychom udělali zároveň farní odpoledne. Takže dopoledne byla děkovná slavná mše svatá, na kterých tedy přišlo hodně krojovaných, a teďka odpoledne máme požehnání, zároveň požehnání soch a takové farní odpoledne, setkání, posezení, popovídání. Slavnostní odpoledne nabídlo také překvapení pro ty, kteří se nebojí výšek. Pro hosty ho přichystal místní pan farář. Překvapení, nádherný výhled, který můžeme poskytnout právě z naší věže. Tím, že tady vlastně tato část Slovácka podluží je rovina, tak toto je jedna z největších takových dominant tady v kraji, takže výhled je tady nádherný. Je výhled do Slovenska, do Rakouska, takže to je to překvapení. Kdo se nebojí k výšinám, tak myslím, že ho čeká hezké překvapení a hezký výhled. Farníci si během odpoledne mohli povykládat, ochutnat pestré občerstvení a zanotovat si s cymbálovou muzikou. Dopoledne byla slavnostní mše svatá za pana faráře Hrabala, za kterého se stavěl tento chrám, a za všechny stavitele chrámu, to znamená za naše předky, spojená s dožínkovou slavností a poděkováním za úrodu. No a teď odpoledne tady bylo svátostné požehnání a máme tady takové farní odpoledne s cymbálovou muzikou. Jak se do akce zapojila obec? Obec spolupracuje s fárností, poskytli jsme stany, stoly, lavice, objednali jsme cymbálovou muziku, přispěli jsme k nějakému občerstvení a samozřejmě to všechno koordinoval pan farář, takže je to ve spolupráci s panem farářem po dohodě. Náplní farního odpoledne také bylo požehnání soch, které se nachází v kostelní zahradě. O jejich zrestaurování se postaral zdejší okrašlovací spolek. Já myslím, že tady odvádí perfektní práci, že doopravdy díky nim tady různé takové ty historické drobnosti, na které by se často pozapomnělo. Řekne se, jsou důležitější věci, ale myslím, že i tady ty drobnosti dotváří tu krajinu a o něčem vypovídají. Takže jsou rád, že tady působí, a myslím, že pan starosta tady za obec může říct, že tady dělají hezkou práci. Jak už tady bylo řečeno, v podstatě my se díváme možná na ty větší investiční akce a ten okrašlovací spolek má to vlastně ve svém statusu, se stará, nebo má zájem se starat a obnovit některé pozapomenuté, bych řekl, ať už třeba sochy, případně nějaké tradice, které bývaly, různé výstavy, přednášky o historii, takže to doplňuje v podstatě ten kolory toho života a na té obci. Všemohoucí Bože, ty jsi veliký ve svých svatých. Jejich život je pro nás příkladem a výzvou k následování. Jejich přímluva působí v našem životě, vždyť spolu s nimi patříme do tajemného těla tvé církve. Prosíme tě, požehnej nás a dej nám, ať nám tato socha svatého Josefa připomíná následování tebe v našem životě, bezvýhradné lásce a opravdovosti života. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Všechny tři sochy byly do kostelní zahrady během let postupně přemístěny. S jejich historií a s celým procesem, který předcházel jejich konečnému zrestaurování, nás seznámil předseda okrašlovacího spolku. Tak jedná se konkrétně o sochy svatého Josefa, dále o sochy Piety a Kalvárie. Jsou to sochy, které pocházejí z počátku 20. století a jejich historie je taková, že vlastně původně socha svatého Josefa a Pieta se nacházely před původním kostelem, to znamená vlastně na dnešním náměstí. Koncem 30. let tento kostel byl zbourán, sochy zůstaly na svém místě a byl tady postavený nový kostel. A na výzvu tehdejšího faráře pana Hrabala byly tyto sochy přemístěny k tomuto současnému kostelu. Historie Kalvárie je poněkud jiná.
to je vlastně kamenný kříž, nebo taky zvaný jako turičkový kříž, a tato socha byla umístěna na starém hřbitově. Tento starý hřbitov byl na přelomu 60. a 70. let zrušený a socha byla přemístěna naštěstí k současnému kostelu, vlastně zde do zahrady. Ten jejich osud další je takový, že vlastně po 100 letech nikdo o větší nějakou restaurátorskou práci neprovedl a náš okrašovací spolek vlastně zareagoval na výzvu v roce 2016 vyhlášenou ministerstvem zemědělstvím. Začátkem roku 2016 jsme všechny opatření, povolení sehnali, zajistili a krátce před měsícem jsme vlastně před vlastním podáním té žádosti jsme zjistili, že vlastně náš restaurátor je nedostupný. No, takže jsme začali pátrat vlastně vodu a zjistili jsme, že je ve výkonu trestu de facto. Takže to pro nás znamenalo dosti velkou komplikaci, protože veškeré ty naše doposud vykonané snahy by vyšly niveč. Což mě přišlo jako líto. Takže jsem rozhodil sítě po svých známých a prostřednictvím jich jsem dostal kontakt na restaurátory ze Slovenska. Ti provedli cenovou nabídku. Naštěstí nám vyšli tito restaurátoři velice vstříc a dokázali všechno stihnout v termínu, jak mělo být. Ano.